Strana 16, cvičení 4. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která slovní vyjádření odpovídají příkladu a příklad vypočítejte. 40 krát neznámé číslo rovná se 28 tisíc. Tak si přečteme Ačko a já si to budu přesně zaznamenávat. Zvětšíme-li neznámé číslo 40 krát, takže zvětšíme-li neznámé číslo 40 krát, dostaneme číslo 28 tisíc. Bčko. 40 násobek hledaného čísla je číslo 28 tisíc. 40 násobek hledaného čísla je rovná se 28 tisíc. Součin, čili násobení, čísla 40 a 28 tisíc, rovná se neznámé číslo. Takže to je ten součin. No, tak, a mám vybrat. Takže úplně odpovídá to Bčko, ale já také vím, že když zaměním činitele unásobení, že se ten výsledek nemění a já jsem to klidně mohl napsat takhle. 40 zječí li neznáme číslo 40x. Krát, 40x krát neznáme číslo. A nemusel jsem to napsat takhle. Mohl jsem to napsat úplně tím způsobem. Já si myslím, že tady jsou dvě správná řešení. Tak, podíváme se výborně. Odhadli jsme to správně. Tohle je hezká úloha. Zkoušejte vymýšlet takovéhle formulace, a která odpovídá nějakému takovému matematickému zadání.